Ahoj, vítáme vás na Samujkem, teda na tom, co z něj zbylo. Tak to bylo jedno z nejkrásnějších míst, který můžete na Samuj najít. Byl tady vlastně kemp, vlastně když se podíváte tady takhle na tady ten plac, tak to byla džungle. Tak to byla džungle tady to celý, jo. Tady prostě nebyla silnice, byly tady všude prostě lesy, byly tady všude stromy, byla to prostě čistá neprostupná džungle, kde bylo pár jakoby bambusových bungalovů. Jo, tady ty stavby tady, jak jste viděli, jak tady nebyly. Byla tady vlastně jenom cesta takovým lesem, jsem nahoru do toho kempu. A tady vlastně tady na tom místě, tady ještě můžete vidět základy, tak tady stál vlastně takový jakoby bambusový bar, dá se říct, kde jste si mohli dát pivo, nějaký jídlo, dělali tady různý reggae koncerty a takový tu tradiční muziku. A tady vlastně bylo takový pódium, nebo jako takovýhle rovný přírodní pódium. A tady je vlastně wave point nádherný. Doufám si říct, že možná jeden z nejhezčích wave pointů na Samui. A my jsme se sem vlastně po 3 letech vrátili a málo jsme to tady nepoznali, jo. Poznali jsme to vlastně až podle těch základů a podle té skály. Je to prostě něco strašného, to je... Já se snažím jakoby myslet aj na ten jejich biznis, jo, nebo takhle. Ale do... Sakra, proč ničíte takovýhle věci, takovýhle místa, do prkvančic, ty vole. Tady to bylo nejhezčí místo na Samui, ale takhle sprzníte, ty jo. Tohle to je prostě betonovej hnus, tady bude sídliště za chvíli, jo. Na nejhezčím místě na Samui bude sídliště, no chápete to? Po 3 letech, 3 roky jsme tady nebydli a postavějí tady paláce prostě, jo. Takže tohle to já fakt nechápu to prostě. Tomu nerozumím. Nerozumím tomu, je mi z toho smutno a jsem naštvaný. Fakt jsem naštvaný na Samui. Jako Samui je krásný ostrov, ale všichni víme, že je prostě plný turistů. To je jasný, jako jo. Nic proti tomu. Ale proč sakra ničíte tyhle ty místa? Já vím, že vy s tím nemáte co dělat, ale já se prostě musím nějak uvolnit, protože tohle to je prostě něco, to je něco hnusného, to je, podívejte se na to je prostě beton, jo. Tak jsme se sem těšili na Samui Camp, byl tady dělal takový dredář, takový tajec místní, skvělý týpek, chtěli jsme si tady dát pivo, večer pokecat, a my se tady hledat prdlajst, jo. Nejezděte na Samui vůbec, jo, nestojí to tady za to, jediný místo, který tady stálo za to, tak zničili, pitomci. No, vidíte se na to, jo. Tady budou řezat skálu, jo, nejspíš, tady vlastně vidíte, jak mají připravený, nevím teda, pro co to mají připravený, ale oni jsou takový blázni, že teda doufám si říct, že to odříznou, jo. No a teď, podívejte se na to, jo. To je nádhera, co? To je krása. To je turismus, jo. To je pecka. A to je nádhera, že jo, že to je nádherný. Hnus, jo. Hnus volebnosti. Kdyby tady člověk před 3 rokama nebyl a neviděl to, tak by mu to třeba nepřišlo, jo, ale když to víte, jak to vypadalo, tak to je prostě strašně smutný. Jedeš tam a zjistíš, že je mrtvej. To no. Během té doby, co jsme tady nebyla, tak umřela část Samue. Teď i svatby se tady, myslím, pořádaly tady na tom místě. No, pořádaly no. Tady to bylo známý místo na Samui. Koncerty, svatby, všechno možný. Různý setkání. Stavby se táhnou takhle po celou dobu až dolů. Jedna stavba vedle druhý. No, tady to byl celý les. Tady to byla celá džungle. Prostě to tady museli vzít dynamitem, nebo já nevím. To někdo chcete vidět, jak funguje ničení přírodních krás, tak zavítejte na ostrov Koh Samui. My teda nemáme co říkat, jo? My jsme tady byli jenom 3 roky zpátky, ale Češi a Slováci, kteří tady žijí třeba 10 nebo 15 let, tak
určitě si někdo uvidíte tady to video, tak napište třeba dolů do komentářů, co si tady pamatujete ještě vy. Že vy toho budete mít určitě tisíckrát tolik. My jsme teda byli opravdu zatížený tady na to místo, my jsme tady to místo fakt měli rádi. Ten samý kemp a tak to jako těžce neseme teďka, jo, takže samozřejmě nechceme nějak jako pomlouvat Thajsko nebo takhle, ale prostě ničení takovejhlech míst je prostě, to by mělo být sakra trestný čin do háje. Ale podívejte, je krásný, co? Že jo, nějaká recepce, jo, nějaká rezidence tady bude. Rezidence pro bohatý. Vidíte, tady bude určitě nějaká jakože krásná, tady bude nějaký týpek sedět, jo. No a tady takhle udělali další cestičku, jo, další, jo, aby mohli zničit další skály. Vidíte tamhle, jak je to zničený, jo, to určitě odbourali C4. Jdeme pryč, jsme naštvaní.